vklad. Pane Farský, jak vlastně teď vy jako STAN budete postupovat, jakou budete mít pozici? Protože Piráti byli váš koaliční partner, měli jste společný program, společné voliče, stejné sliby voličů. Oni teď asi přejdou do opozice, jak to vypadá. Uvidíme, co se stane zítra, ale dá se to velmi vysoce předpokládat. Jak s tím budete pracovat? Tak v první řadě chci říct, že my jsme Pirátům nabízeli na těch jarních schůzkách právě pomocnou ruku. To, že my víme, jak ty regiony fungují, víme, jak fungují radnice, víme, jak fungují stavební úřady. Pojďme to zkombinovat, aby to proběhlo v pořádku. Byli jsme neustále ubezpečováni, že to od 1. července bude fungovat. A to myslím, že byla i největší chyba Ivana Bartoše, že on říkal, to bude bez problému od 1. července. Kdyby na začátku řekl, my to spustíme, ale budeme to ladit, bude to nějakou dobu trvat. Nebo to spustíme na pár pilotních radnicích a na nich to vyladíme, pak to dáme na všechny. To už pan Bartoš si přiznává, že to měl takto udělat. To si myslím, že byla ta největší chyba. Kdyby netvrdil, že 1. července bude všechno v pořádku, tak by to taky všichni nečekali, ale nám to na jaře opakovaně tvrdil, když jsme my nabízeli, že mu s tím pomůžeme, aby ten průšvih nepřišel, protože on to není jenom průšvih o tom, jestli se povolují domy, ale on tam je navázáno na to i hromada staveb, které bylo potřeba odevřít v září školních, je tam navázáno i hromada dotací, které prostě potřebovali na konci mi toto kolaudační rozhodnutí a teď se to protahovalo, takže on ten problém je daleko širší a větší. A teď k pozici Pirátů a k pozici STANu ve vládě. Na jednu stranu tady slyším, že Piráti jsou vnitřně demokratickou stranou a vždycky mě tak připadali, ale Pirátské fórum o tom, jestli budou odcházet z vlády, rozhodne až zítra, přestože už před týdnem jsme slyšeli, že odchází. V úterý. Což vlastně mně přijde trošku neúplně odpovídající, ale já myslím, že je škoda, aby odcházeli z vlády. A vy se divíte, že odcházejí z vlády, protože mě zajímá, jak by třeba reagovalo hnutí STAN, pokud by předseda vlády, je to hypotetická věc, ale vlastně reálná, kdyby předseda vlády řekl Vítu Rakušanovi, vicepremiérovi, končíte, protože jste něco udělal, neudělal, vy byste zůstali ve vládě, kdyby předseda vlády odvolal vašeho předsedu? Ono to nezačalo v úterý. Je to dlouhodobý proces, kdy ty výtky byly, aby vycházely výtky k panu. To chápu, panu, ale jestli by STAN zůstal a akceptoval, zůstal by ve vládě, kdyby takto byl vyhozen, propuštěn pan předseda? Opakovaně výtky k panu Bartošovi s tím, že on opakovaně říkal, není to žádný problém, všechno bude v pořádku, vyřešíme to. To nespadlo z čistého nebe, ten problém procházel. Ale promiňte, vy mi neodpovídáte na otázku, jestli byste zůstali ve vládě, pokud by předseda vlády řekl, odchází tady pan předseda. Zároveň o víkendu proběhly volby, kdy Piráti prostě z 96 mandátů spadli na 3. Totální 99 na 3 mandáty. Totální prohra i Pirátů uvnitř. Po evropských volbách, které se jim taky nepovedly. A přišla chvíle, kdy pan premiér si pozval pana Bartoše a on přišel se 7 požadavky, které mají svoji logiku. Už to vypadalo, když už dopředu jsem to viděl, už mě to spíš připadlo jako příprava. On prý s nimi na té schůzce jeden na jednoho s panem premiérem s těmi požadavky ani nepřišel, říká pan premiér teď. To se klidně mohlo stát, ale veřejně dopředu avizoval i předseda poslaneckého klubu pan Michálek, že je předloží. A já proti ním v podstatě nic nemám, proti těm podkladům. A pak přišla chvíle, kdy pan premiér udělal tu tiskovku, myslím, v 1 hodinu v úterý. Musím říct, že když jsem ji slyšel, tak mě zatrnulo. Protože jsem si říkal, tímhle způsobem mně nepřijde šťastné odvolávat předsedu, byť rezignujícího strany. Předsedu koaliční strany. Mluvit o manažerském selhání. Přišlo mě to příliš silné, takové až jako zbytečně tvrdé a tím pádem jako nedůstojné. Pan premiér dokonce řekl, že zjistil, že pan vicepremiér Bartoš si neuvědomuje rozsah toho problému, což se dá překládat různě. Že? Což byla součást toho vyjádření, překvapil mě pan premiér a říkal jsem si, že z toho bude problém. Ale zároveň jsem si říkal, jestli to Piráti pojmou tou pirátskou podstatou jako začátek kampaně a budou těmi rebeli, kteří odejdou z vlády a budou prostě sbírat hlasy tak, aby ty rebelující nebo ty protestní hlasy prostě pobral, tak jsem si říkal v pořádku. Ale pak ta pirátská tiskovka, která přišla asi po 2 hodinách, to bylo snad ještě horší. Ty obvinění, která nebyla podložena, vlastně promiňte, pošpinili celý ten politický systém. Vy jste mi neodpověděl na to, jak byste postupovali, pokud by předseda vlády odvolal vašeho pana předsedu. Já jsem to neřekl takhle přímo, jenom chtěl jsem to přiblížit tomu, že je to vždycky unikátní a nikdy to není jen tak, že najednou odvolá. Vždycky je tomu něco předchází, něco navazuje. A jak budete teď s Piráty pracovat? Vy jste měli stejnou kandidátku, stejné voliče, stejné sliby. Oni teď zdá se přecházejí do velmi ostré opozice.
bylo celý týden znát a slyšeli jsme to ostatně i nyní. Jak s tím budete pracovat? No, předně, jestli budou odcházet do opozice, rozhodne Pirátské forum zítra. Mně přijde trošku špatně, když říkají, jak teď se chytnou toho digitalizace, různí kmotři budou z toho vytahovat peníze, ale oni to předávají, tu digitalizaci. Oni ve vládě můžou zůstat. Pan premiér se opakovaně vyjádřil, že dva ministři, pan Šalomoun a pan Lipavský, že odvádí kvalitní práci, lidsky ocenil i Ivana Bartoše. Ale s tím, ať pošlou někoho jiného na ministerstvo. A ta argumentace, přijdou to tam rozebrat, ale my jim vyklidíme pozice, prostě přijde mně trošku nesmyslná. Ale chci doříct k té tiskovce. Na té tiskovce zaznělo tolik věcí, od kterých se i dokonce pan ministr Lipavský distancoval. Říkal, tohle nemůžu obhajovat. A já když jsem viděl, tak jsem si v tu chvíli říkal, fajn, zahájili kampaň. Ale oni zahájili zase způsobem, který byl tak destruktivní pro jakoukoliv budoucí spolupráci, že mě v tu chvíli připadlo, že jestli někdo pomohl k tomu, aby tady po příštích volbách vládlo ANO, tak byl tenhle přístup Pirátů. Totální zpochybnění demokratické politiky, útočení bez důkazu na své koaliční partnery, ještě v tu chvíli koaliční partnery. To se prostě nedělá, protože destruujete celý systém. A když budete destruovat systém, budou vyhrávat populisté a budou vyhrávat ty nezodpovědní. Takže to je něco, děkuju, co neměli Piráti udělat. Děkuji mnohokrát, dámy z opozice. Zdá se, že Piráti přecházejí do opozice, přešli do ní velmi, velmi zhurta a velmi tvrdě. Vyhovuje vám to vůbec? Ano. Tak v první řadě bych tady chtěla říct reakci na pana Farského, kdy řekl, že premiér Fiala toto udělal po prohraných krajských volbách. On měl pana Bartoše odvolat, podle mého názoru, dávno. Už dávno. Teď se tady bavit o tom a říkat, jestli se o tom mluvilo v Senátu, jestli se o tom mluvil v poslanecké sněmovně. Pane Farský, vy moc dobře víte, jako bývalý komunální politik, že digitalizace stavebního řízení je věc strašně důležitá. Ale to, že jsme ve sněmovně vystupovali v lednu, v únoru, v březnu a říkali jsme, udělejte pilotní projekt, jako vám to říkáme u korespondenční volby, tak ten pilotní projekt, kdyby se udělal na třech radnicích, tak by to nikdy neskončilo tím fiaskem, kterým to skončilo. Zároveň pan Bartoš, hlavním kapitánem je premiér Fiala. Já jenom poznámku, vicepremiér Bartoš říkal, že tak toto udělat nešlo, jak navrhujete kvůli legislativě, ale tam jsme ve velkém detailu. Mě to zajímá politicky. Vyhovuje vám vůbec odchod Pirátů do opozice? Budeme to vidět zítra, ale je to vysoce pravděpodobné. Ale jako já bych vám chtěla, paní redaktorko, především říct ten příběh. Řekněme si ho tady. Jak kandidovaly tyto strany? Kandidovaly jako Spolu a kandidovaly jako Pirstan. Mm-hmm. Pak, když sněmovní volby jsme vyhráli na mandáty, dobře, vy jste si vytvořili, protože jste měli jediný program, ten se jmenuje samozřejmě Antibabiš, tak co se stalo? Vzniklo 5 klubů. 5 míst, 5 předsedů a tak dále. A teď už zase říkáte, že už zase nemáte tu koalici, tak já si myslím, že se v tom nikdo neorientuje. To nikdo neříká. Jak vám tak to já vám vyhovuje? To povím, a se s tím, já a se v tom můžete... Já vám potom dám prostor, krátky, pánové. Prostě budete reagovat. Férové. Lidé na to nahlíží. Samozřejmě je vidět ta soudržnost. Vy jste pořád říkali, jak jste soudržní. A teď je vidět, že teda soudržná pětikoalice není. A vždycky, když vám to vyhovuje, tak jste buď Pirsta nebo Spolu. A když vám to nevyhovuje, tak jste 5 subjektů. Ale paní redaktorko, dovolte mi jednu věc. Tím kapitánem je pan premiér. Ten měl reagovat už dávno, my jsme ho k tomu mnohokrát vyzývali. Ale především, my jsme mu 4. prosince roku 2023 poslali jako stínová vláda otevřený dopis, kde jsme ho na všechno upozornili a řekli jsme mu, aby to šlo pod ministerstvo dopravy, aby to bylo přesunuto pod dopravní energetický stavební úřad. A víte, co se teď po těch mnoha dnech od toho 4.12. 296 dnů stalo? Že nám pan premiér řekl, že to bude po to ministerstvo dopravy. Tak to je skvělé. Nám na ten dopis ani neodepsal. My jsme na to upozorňovali neustále. Tak. Běžte se podívat na ty stavební úřady, bavte se s těmi lidmi, bavte se, jak jsou zahlceni, ale jaké to má vlastně jakoby i finanční dopady. Na ty stavebníky, na všechny, víte, kolik bude žalob? Jaké to bude mít jakoby další dopady. A já nechci tady připomínat, a řekla jsem to tady, když se digitalizovala dálniční známka. Mám tady dneska pana Jakoba, tak já bych mu chtěla říct, když to nefungovalo od 7 hodin do 14 hodin,
co jste říkali panu Havlíčkovi zrovna vy. Už to tady několikrát zaznělo ve vysílání pro diváky televize Prima. Fiasko, tady ta analogie. Reální obraz, jak funguje tato vláda. Tak, tak se podívejte, jak funguje vaše tak, vláda. Pane, já vám dám prostor za chvíli, ještě paní Konečná, jestli dovolíte. Paní Konečná, Piráti teď, pojďme prosím dopředu. Pojďme prosím dopředu. Všichni jste tady zmínili, že jste na to Piráty a vicepremiéra Bartoše upozorňovali, že ty problémy mohou nastat. Několikrát se to řešilo i tady v partii. Piráti teď mluví, paní předsedkyně, o oligarchických strukturách, kmotrech, trefují se do ODS, mluví o podrazu. Jaká to bude pro vás konkurence v opozici? Vůbec žádná. Oni byli 3 roky v té vládě a mlčeli a vyhovovalo jim, že mají 10 politických náměstků, že mají 1/3 pirátské strany zaměstnanou na ministerstvech, že mají 3 zcela zbytečné ministry. U pana Lipavského mě velmi baví ten jeho obrat. Ten člověk nebyl nikým zvolen. Aby neskončil na úřadu práce, tak mu dali ministerstvo zahraničních věcí. A teď, aby na něm náhodou neskončil znova, tak se ho tady kolegové ujmou. Mně to přijde prostě směšné. Celé mi to přijde směšné. A přijde mi směšné nejen to, jak tady pan premiér seděl před hodinou a jak zhrzená Milenka říkal, kdo komu volal nebo nevolal. Tak mi přijde teď směšná obhajoba pánu. Vy jste v té vládě, vy jste měli jedinečnou šanci to zastavit a vůbec to nenechat dojít tak daleko. To, že jste se s někým scházeli, pánové, to je sice super, ale když víte, že se někde opravdu chystá požár, tak ho nebudete hasit nějakým olejem. Prostě a to vy jste dělali. Takže za mě je celá tato vláda na odvolání, protože vlastně celé to digitální řízení stavebních úřadů je jenom střípek v tom všem. A mohli bychom jít ministerstvo po ministerstvu. Co se nedaří? Ve zdravotnictví chybí léky. Budou protestovat lékaři. Vůbec se nebavíme o tom, jak proběhne teď ministr práce sociálních věcí chce lidem kontrolovat účty. Mohli bychom se bavit o tom, jakým způsobem to funguje na ministerstvu zemědělství. Každé ministerstvo, které bychom si vzali, akorát ukazuje vaši neschopnost. Akorát bohužel Ivan Bartoš to dohnal tak daleko, že v podstatě dokázal jediné, že dneska v České republice nestaví nikdo a je jedno, jestli je to developer, anebo jestli je to babička, která si potřebuje přistavět nějaký přístřešek. Je to neskutečná ostuda, ale nesvádějte to na Bartoše. Je to ostuda vás všech. Vy máte své náměstky, vy máte své lidi na těch ministerstvech. Děkuji, paní předsedkyně, pánové, dostanete prostor, nebojte. Pan Jakob, potom Farský, zazněla tady silná kritika, nechám vás bez otázky reagovat. Mě fascinuje, že nám tady káže paní předsedkyně neparlamentní komunistické strany, která zaplať pánbu, teď to bude 35 let, tak už nám tady tenhle hrůzný režim nevládne. Co se týká celého toho procesu digitalizace, ten je nepochybně zapotřebí. Chyba v legislativě tam není. Chyba byla v tom samotném procesu, jak digitalizaci dochází. A to, že jsme důvěřovali panu ministrovi, vicepremiérovi pro digitalizaci, tak to naopak svědčí o soudržnosti naší vlády. My jsme ho na ty problémy, o kterých jsme věděli, upozorňovali, nabízeli jsme pomocnou ruku. On všichni, kdyby jste, říkáte, věděli o těch problémech, nechali jsme to běžet a je to tady, kde to je? On opakovaně tvrdil, že není potřeba třeba legislativní úprava. Teď se ukázalo, že asi nezbytná bude. Já pevně věřím, že ten proces, byť to bude chvíli trvat, tak se podaří, že situaci zvládneme a zvládneme tak, aby opravdu to stavební řízení, kdy my jsme na chvostu zemí nejenom v Evropské unii, už před tou digitalizací byli, kdy to celé vyřízení stavebního povolení trvalo ne dny, ne týdny, ale spíše měsíce. Byli jsme na 183. místě toho žebříčku. Byl před námi i Ekvádor, to jsme tady řešili mnohokrát. Takže já věřím, že řekněme do roka a do dne se pohneme výrazně nahoru. Pane Farský, ještě. A vláda rozhodně soudržná byla, nabízeli jsme všichni pomoc a koalice, ať už
s 5 členy nebo se 4 dál bude pevná. A soudržnost vlády se zjevně rozpadla tento týden. Ještě jedna poslední věc, tady padlo spousta problémů. Já bych rád řekl, že když se podíváte na programové prohlášení naší vlády, tak téměř 90% už tuto chvíli je toho splněno. Pane Farský, pojďte ještě reagovat na tu kritiku, která tady zazněla od dam z opozice. A jenom krátce to, že budou každá strana koalice mít svůj klub, jsme říkali dopředu. To nebylo žádné povolební překvapení. My tak reagujeme a říkáme to samé. Máme koaliční smlouvu s Piráty, ta zůstává v platnosti. To, že se tady zmiňuje často, že zaznívalo spolu do koalice, spolu do opozice, to byla součást vyjednávání vlády, kdy jsme prostě řekli, nenecháme za sebou Piráty, byť v tu chvíli nebylo potřeba, aby šli. My jsme řekli, buď to půjdeme obě strany do koalice nebo do opozice. Ale už tam není v té koaliční smlouvě a nikdy nezaznělo, že když se jedna ze stran rozhodne opustit vládu, že ta druhá s ní musí jít. Zatím pane Farský, jestli dovolíte, pojďme. A ještě je tam jedna část, třeba pojďme to posunout dopředu. Abych doložil tu funkčnost. My jsme se zavázali, že příspěvky, které jdou na mandáty, tak ze 2/3 předáme Pirátům, byť mají 4 poslance, my 33. To platí a bude platit, protože my, když něco slíbíme, tak to tak platí. Ale já bych chtěl říct jednu věc. Ano, bylo u vlády 8 let, ty digitalizace měly být dávno hotový. Tahle vláda dohání, co tady ano 8 let nedělalo. Takže když by v jiných státech světa je to hotový, to zrychlené stavební řízení už probíhá, vláda dohání se škobrtáním. Neříkám, že je všechno úplně ideální a zrovna digitální stavební řízení se skutečně nepodařilo udělat správně, proto také skončil vicepremiér pro digitalizaci. Jestli dovolíte, pojďme prosím dopředu. Mě zajímá to fungování s Piráty. Pan premiér řekl, že bude jasno ve středu, že ve středu oznámí, jak bude fungovat vláda, kdo koho nahradí, jak to bude vypadat. A také vlastně potvrdil tu myšlenku, kterou už řekl Zbyněk Stanjura, že by jedno ministerstvo nebo respektive ministr, no to nemá ministerstvo, Michal Šalomoun, že nebude nahrazován a vy a z koalice spolu rozhodnutí sankce rozeberete po jednom ministerstvu. Tak? Je to v pořádku podle vás, pane Jakube? Tak uvidíme, jaké budou další kroky. Tak uvidíme, jak dopadne to slavné pirátské referendum. To asi jde předjímat. Uvidíme, tak pojďme už, prosím. Uvidíme, jaký bude názor pana ministra Lipavského, kde já bych chtěl také ocenit jeho práci v roli ministra zahraniční. A to právě proto, že navazuje na politiku. Vy byste byl pro, aby zůstal pan Lipavský členem vlády? Pan Lipavský navazuje na politiku našeho prvního pana předsedy Karla Schwarzenberga. Je to prozápadní politika se zaměřením na lidská práva. Já chápu, že paní... Vy se do toho nepleťte, prosím. Chápu, že tady kroutíte hlavou a chápu, že vaše zahraniční politika směřuje na východ. Pane Jakube, prosím, nabídnete panu Lipavskému členství ve straně nebo to, že by mohl být za TOP 09 členem vlády? Já si spolupráci s panem Lipavským dokážu představit v tuto chvíli, kdy, jak víme, je patrně v tuto chvíli na cestě ze Spojených států amerických, takže neznáme konkrétní jeho názor. Já vzhledem k tomu, jakou práci odvádí, byť se to paní předsedkyni komunistů nelíbí, tak bych byl rád, aby naše zahraniční politika... Já vám dám prostor, dámy, nebojte se, já jsem ráda, že se tady nepřekřikujete, protože pak z toho divák nic nemá, hlavně se nic nerozví. Pane Farský, to, co řekl tady premiér, do středy bude jasno, jeden ministr zanikne, ta zbylá dvě si rozebereme a nepřímo potvrdil, že by MPO mělo zůstat podle koaliční smlouvy hnutí STAN. To vás uklidnilo, potěšilo nebo ne? No mně to přijde úplně samozřejmý. To není věc, o které se vůbec vede diskuze. Aby MPO měnilo ministra, vůbec není důvod, to bychom museli měnit koaliční smlouvu, ani k tomu předpokládám není základní důvod. To naše smlouva, tak asi možná by se to nabízelo, kdyby s tím přišlo spolu nebo pan premiér. Ministerstvo průmyslu a obchodu podle dohody, která platí, má na starosti hnutí STAN a to zůstává. Nikdo jsem neslyšel, že by navrhl jakoukoliv změnu, tak je úplně zbytečné o tom i spekulovat. A to další rozdělení záleží. Pan Lipavský
se vyjádřil způsobem, který byl, že by vlastně v té vládě chtěl zůstat, což uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Zároveň vystoupí z Pirátské strany. A otázka, jestli demise bude přijata, jestli na rok rozkolísat naše jako za ministerstvo zahraničí. Nevím, jestli to vůbec dává smysl. Druhé ministerstvo je ministerstvo pro místní rozvoj, kde když bude dohoda, že ho máme mít na starost, tak určitě máme připravené kvalitní kandidáty, kteří to jsou schopni zvládnout. Děkuji mnohokrát.